Bylo to 14. února 99. Maminka nám volala, že je velice špatně, ale neměli jsme v té době jako auto k dispozici, takže řekla, že si pojede sama do nemocnice autobusem. Našla mě test krev z pusy. Odjela, jela na plicní a tam, kdy zjistila paní primářka, že má chrlení krve, tak okamžitě ji převáželi do nemocnice. Jednou si mě zavolala paní primářka Smítková a řekla paní Heldová, nemám pro vás dobrou zprávu, je tam zhoubný nádor. Je to zhoubný. Nechá se to léčit, bude to drastická léčba, ale jestli chcete, tak to zkusím. Já jsem řekla, že chci, protože jsem se lekla, obrčila jsem to. A začalo to klasickým martýrům, který prostě u rakoviny je, že prostě začali léčit chemoterapie a tyhle všechny věci okolo. Když jsem tam byla poprvé v nemocnici, tak to jsem dostala dvakrát chemoterapii. No tak to mě pustili domů, to jsem ještě byla v pohodě. A nastoupila jsem tam 19. dubna. Znova mě pozvali, že dostanu 12 chemoterapii. A když jsem dostala 8. chemoterapii, protože oni nám brali každý den krev, tak zjistili, že mám zničené bílé krvinky. Byla na tom tak špatně, že asi tak po 14 dnech nebo po 3 nedělích nám řekli, že maminka už se nás z nemocnice vůbec nevrátí. Tehdy tam byl se mnou můj syn Pepik a odváděl mě z nemocnice, protože jsem brečela. Si pamatuju, jak jsem s maminkou prostě do té nemocnice. Mamča tam šla, samozřejmě jako dcera jediná, že jo, a vyšla mi ven a řekla mi, babička tady přes víkend nebude. Máme se na to připravit. Zjistili prostě, že to je se mnou špatný, tak okamžitě uklízečky všechny museli nosit rouška, rodina ke mně nesměla. Byla jsem prostě v té izolaci já nevím přesně jak dlouho. A sestřička říká, no je nám to líto, bylo to asi moc silný, paní Hledová. No ale propustili mě a já jsem ani nemohla chodit. Nemohla dýchat, musela být pořád podpíraná, byla zeslává, slaboučka. Ani mě nepozvali, dál nic. Ono dostaneš vodičku, ne? Totiž ale to já jsem nevěděla, že to se mnou tak špatně. A maminka byla velká bojovnice. Velká bojovnice, protože když nám ji pouštěli potom domů, tak nám řekli, že nám ji prakticky domů pouští umřít. Že se stane, že najednou maminka usne a už se nám neprobudí. Že ten rozpad těch krvinek už bude takový špatný, že už nebude nic jiného. Ty jsi můj kamarád. Sedni se hezky. Já jsem dneska šťastný, že prostě řekli, my to neumíme. Neumíme. Že to bylo prostě pro nás najednou, hele, najednou člověk začal prostě ty informace získávat, co to je, jak se to dá řešit. Na 2 měsíce ale předtím, někdy v tom březnu, se Pepik seznámil s Helenkou, to byla jeho první paní, s tím, že má kontakty na pana Pfeiffera, že je to léčitel, že se hlavně zajímá o problémy, kde je rakovina. No a tak když nám maminku pustili z nemocnice, byla teda ve velice, velice špatným stavu, tak ji odvezli na přednášku pana Pfeiffera. Hned jsme ji tam odnesli, to musím říct takhle, odnesli jsme ji tam. Jo. Pan Pfeiffer se mě asi leknul, protože já jsem byla mrtvá. No a hned tam se domluvili a maminka byla jedna z prvních pacientek na Soukenický. Pepik s Helenkou ji tam odváželi. Já myslím někdy začátkem června. Vnuk mě prostě dokonce nesl do toho druhého patra. No můžu vám říct, já jsem tenkrát ani nechtěla do té Prahy, protože mě nebylo dobře. A řekla jsem, že se určitě snažili v té nemocnici udělat všechno, co se dá. A vnuk říkal, babi, musíš do té Prahy, kdyby ti to mělo dát rok života. Tak musíš tomu pánu Pfeiffrovi. No a já jsem tady 13. rok. 13. rok je to už, no.
To byl obrovský obrovská změna, co se teda s maminkou stalo, jo. Začala být taková vitálnější, v pohodě, no. Na mě to tak působí, že já se motám doslova. Já si musím držet toho závradli. On má takovou energii v sobě, víte, co vám předá. Jak když jsem tady byla poprvé, těch 5 dní pan Pfeiffer mě z toho dostal. To bylo červen, oni mě chodili brát krev domů a dcera tam volala, jak to dopadlo a po týdnu léčení. Pan doktor říkal, paní Povová, maminka má krvinky v pořádku. A jezdila tam snad v měsíc, byla tam hrozně často. A na ní bylo úplně vidět, jak chce tady žít, jak chce tady být. No a silná vůle. No tak tady jenom hlavně odpočíváme. Tady prostě, aby jsme tu energii, co nám pan Pfeiffer dá, aby to zůstalo jenom pro nás. Nemáme prakticky větrat, když jste po léčení. Prostě musíte mít vyvětráno předem, víte, a máme 2 hodiny ležet. A to já teda poctivě dodržu. Já, když jsem tady, tak to chci využít. Tady je to krásné, všechno. No a tak máme krásnou kuchyňku, tam si uložíte věci do ledničky. Je tam takové povídání, co by měli ty pacienti dodržovat. Protože aby ta léčba byla účinná, víte. Já prakticky od 99. roku ani kousek uzeniny, maso, nic, já to dodržuju poctivě. Samozřejmě, jakmile se řeklo, dieta, úprava stravy, okamžitě všechno začala dodržovat, tam vůbec nepřicházelo v úvahu, že by to nedodržovala. Chtěla tady zkrátka bejt. No. Celá rodina se nedovou sepnula a snažila se pomoct. Jo, snažila se to prostě nějakým způsobem řešit, že jo. Podmínky, tohle se musí dodržovat, prostě máš s tím problém, dobrý, dělám to s tebou, ode dneška. Přijel vnuk prostě, já jsem měla kotletky, všechno, sebrát to, všechno to odvez a přivez mi věci, babi, to nesmíš, to můžeš. A tak já od té doby poctivě to dodržím. Babi, tady máš ty nůžky na tu tvoji práci. Žádné léky jsem nebrala. Už na to moji nemoc. Ale chodila jsem pravidelně na kontroly, jak mě zvali na ty plíce. Tak jsem se tam po 2 letech setkala s tou sestřičkou hlavní, s paní primářkou a ty nám někoho nestačili. Říkala, je, paní Hedva. Já jsem říkala, no já žiju, paní doktorko. To je tak krásný tady. Minulým roce jsem byla na kontrole plic a paní doktorka Smítková řekla, že už nemusím, že je to v naprostém pořádku. Já jsem měla to štěstí totiž, že jsem byla brzo u pána Pfeiffera. Propustili mě 19. května v roce 99 a já jsem byla u pána Pfeiffera 7. června 1999 a 10. června jsem tam měla 70. narozeniny. Takže vidíte, takže je to už tolik let a 10. června budu mít 83 let.